Dobrý den, přátelé. Jsme opět na začátku nového týdne, který na svobodném rádiu obvykle začíná monitorem, leč ten je dnes až druhý, neb takzvaným otvírákem dne, a v tomto případě i týdne, byla předchozí hodina politických komentářů doktora Ivana Davida a stejně tak tomu bude i v následujících pondělcích. No ale vraťme se k ustáleným zvykům, tedy tak, jak obvykle monitory začínají. Dnes je 22. dubna, což je 113. den roku, kdy slaví své jmeniny Evženie. Tak se jako vždy budeme nejprve věnovat tomuto jménu. Evženie je dnes ojedinělým jménem, což vyzdvihuje jeho jedinečnost. Každý nemůže být urozený, ovšem ženy jménem Evženie jsou vždy, nikoli dle svých předků, ale dle významu svého jména. Ženské křestní jméno Evženie se vyskytuje i ve variacích Evženie, případně Eugénie, a také jako Eugénia či Evgénia. Jeho mužským protějškem je jméno Evžen. Toto jméno se jako Eugénia vyskytuje také na Slovensku nebo v Maďarsku a anglická podoba jména je Eugenia. stejně tak i italská, španělská, švédská, dánská, holandská nebo polská. Bulhaři a srbochorvaté jméno užívají jako Evgenia a rusové jako Evgenia. Ženské křesní jméno Evženie je, jak bylo řečeno, ženským protějškem mužského jména Evžen. Jména pocházejí z řečtiny, jsou odvozena z řeckého slova Eugenes s významem urozený, vznešený či z dobrého rodu. Evžení je údajně 997, tudíž na 417. místě a věkový průměr není zrovna nejnižší. Zmíněné statistiky hovoří o 68 letech. A Evženie nejsou dnes osamělé ve slavení svých jmenin. Těmi dalšími jsou Eugénie, Noemi, Soterové a Raulové. A podíváme-li se do světa, tak dnes jeden země, Evropský den akcí proti rasismu a v Srbsku je den připomenutí holokaustu. A máme tu malé historické okénko pro 22. duben. K 22. dubnu roku 687 před naším letopočtem se datuje nejstarší čínský zápis o speše meteoritů v souhvězdí Liry. 22. dubna 1370 byly v Paříži položeny základy královské pevnosti Bastila. A 22. dubna 1451 se narodila Izabela Kastilská, nebo také jinak řečeno Izabela pevní katolická, kastilská a aragonská královna. To byla ona královna, která zjednodušeně řečeno poslala Krištofa Kolumba objevit Ameriku. Navíc, a to je důležité, spojením Kastýlie a Aragonie začala spolu s manželem Ferdinandem budovat jednotný španělský stát a oba také pokračovali v postupném zdovu dobývání tzv. rekonkvistě španělské části Iberského poloostrova, kterou se jim podařilo dokončit počátkem ledna 1492 dobytím posledního muslimského emirátu Granady. A tady si dovolím jednu malou poznámku to bylo jedno z mála období, kdy se křesťanství účinně postavilo na odpor islámu a zvítězilo. Ale pojďme dál. 22. dubna 1467 začaly válečné operace krále Jiřího Spoděbrat namířené proti Zelenohorské jednotě. A 22. dubna 1509 nastoupil na anglický trůn Jindřich VIII. Za jeho vlády došlo po neschodách s papežem v roce 1534 k oddělení anglikánské církve od Říma. 22. dubna 1519 španělský dobyvatel Hernán Cortés založil osadu Veracruz v Mexiku. 22. dubna 1616 se narodil španělský spisovatel Miguel de Cervantes y Saavedra. A když už jsme u těch narození, tak dnes do třetice, 22. dubna 1870, se narodil Vladimír Ilič Lenin a tady asi nemusím dodávat nic dalšího. K 22. dubnu 1897 jsou datována Bádenyho jazyková nařízení o rovnoprávnosti češtiny s Němčinou, která měla nadále platit nejen ve vnějším, nejbrž i ve vnitřním úřadování a byla vydána také pro Moravu. A 22. dubna 1915 turecká policie pozavírala nebo pozatýkala 235 příslušníků arménské inteligence, kteří byli následně bez soudu zavražděni. Tato událost se považuje za začátek turecké genocídy proti arménům. 22. dubna 1945 rudá armáda osvobodila Opavu, a téhož dne vstoupily jednotky druhého ukrajinského frontu do Mikulova. A tady si dovolím poznamenat pro všechny ty opravátory historie, že druhý ukrajinský front nemá vůbec nic společného s Ukrajinou jako státem, tím méně tím dnešním, ale své jméno nese proto, že byl formován na území Ukrajiny, jež byla součástí Sovětského svazu. A ještě k tomuto dni roku 1945 to se přes 600 vězňů z koncentračního tábora Jasenovac pokusilo utéct před likvidací tábora a jejich popravou. Přežilo jich ovšem pouhých 80. 22. dubna 1947 cestovatelé Jiří Hanzelka a Miroslav Zikmund vyjeli od aeroklubu v Praze na výpravu přes Afriku do Jižní Ameriky. A 22. dubna 1948 představitelé Národní fronty Alexej Čepička za KSČ a Alois Petr za Československou stranu Lidovou žádali, aby arcibiskup Josef Beran povolil účast kněží na kandidáce Národní fronty a aby církev volby podpořila vydáním pastýřského listu. 22. dubna roku 1956 byl v Opavě ukončen tramvají a v Praze začal druhý sjezd československých spisovatelů. Byl velmi kritický vůči vládnoucímu režimu a požadoval demokratizaci společnosti, zrušení cenzury a spravedlnost pro spisovatele, kteří nesměli vydávat knihy. No a na závěr dnešního malého historického okénka tu mám něco ze světa financí. 22. dubna 1957 se poprvé losovala sportka. Jedna sázka stála 3 koruny a maximální výhra byla 40 tisíc korun československých. A protože dnes nemáme žádnou pronostiku, tak úvod ukončíme teplotními rekordy pro 22. duben. Roku 1852 naměřili v Klementínu minus 2,7 stupně Celzia, Ovšem 52 let předtím, v roce 1800, se rtuť teploměru vyšplhala až na 27,7 stupně Celzia. Když se pak podíváme na průměr teploty ke sledovanému dni, ovšem až od roku 1961, tak uvidíme plus 11,5 stupně Celzia. A nyní nastal čas podívat se do mediálního prostoru. Monitor vyplouvá. Nejprve se podíváme na Spojené státy očima Erika Coise v překladu pro zvědavce. Vláda USA šikanuje slabé národy. Slabé národy se již dlouho děsí moci, kterou má americký režim, který je zničil, jako se to stalo v nedávné době, kdy se CIA a americká armáda od roku 2012 snažili získat kontrolu nad syrskou vládou a jako to, co americký režim udělal Iráku v roce 2003 a během své stále pokračující vojenské okupace vše na základě lží a jako to udělal Libii a mnoha dalším slabým národům. Všechny slabé národy čekali celá desetiletí na den, kdy budou moci konečně říci americkým okupačním jednotkám na devítistech vojenských základnách, které vláda USA instalovala v zahraničí, kromě 749 na domácí půdě uvnitř USA, ozbrojené tábory, aby opustili jejich zemi a vypadly. Nyní, když se stále více zdá, že tento den nastal a to jak kvůli stále pravděpodobnějšímu vítězství Ruska nad režimem amerických poskoků na Ukrajině, který tam vláda USA nainstalovala v únoru 2014. Stále větší počet slabých zemí tak činí a říká vládě USA, aby stáhla své vojáky z jejich území. Jedním z důvodů, proč se vláda USA při hlasování ve valném schromáždění OSN dostává do stále větší izolace, je skutečnost, že Rusko vítězí ve válce proti NATO. Tolik odkládaná ruská invaze na Ukrajinu s cílem zvrátit americký puč proti Ukrajině z února 2014, který přinutil Ukrajinu nastolit proti ruskou vládu, aby se Ukrajina stala členem americké proti ruské vojenské aliance NATO a souhlasila s umístěním americké armády na svém území. Jaderné rakety které by zničili Kreml, vzdálený od Ukrajiny pouhých 317 mil, pět minut letového času, a tím by setnula hlavu ruskému ústřednímu velení mnohem rychleji, než by Rusko stihlo odpálit ruské odvetné zbraně, nyní jasně vítězí Rusko nad Amerikou a jejími koloniemi rozumějí spojenci. Tomu se říká zástupná válka, protože ve skutečnosti probíhá mezi Ruskem a americkou protiruskou aliancí NATO, která dodává Ukrajině zbraně, zpravodajské informace a velení, zatímco Ukrajina sama dodává vojáky a bojiště. Dalším z důvodů, proč se slabé země začínají brátnit americkému impériu, je to, že navzdory snahám, které nyní vyvíjejí izraelští vojáci a americké zbraně, munice, bomby a spravodajská pomoc, buď etnicky vyčistit všechny 2,3 milionů gazanů z gazy, nebo jinak všechny vyhladit, je nyní jasné, že reputační škody, které to způsobí, Budou pro americký režim ve Washingtonu stále více srovnávány s tím, co dělal nacistický německý režim židům za druhé světové války. A tak se celosvětové rozhorčení a opovržení vůči USA stále více zvyšuje. Také z toho plyne a nesmazatelně se zapíše do budoucích dějin na tak hluboké psychologické úrovni, že se americkému režimu nebude o nic lépe dařit propagandisticky ho odstranit, než se četným obdivovatelům Hitlera v americkém impériu dařilo resuscitovat Hitlerovu pověst, jakože byl německý vlastenec. Jehož pověst je špatná jen kvůli židovské a bolševické propagandě, což Hitlerův režim vždy prohlašoval za nepřátele. A tak se nyní stále častěji v Africe a dalších místech, kde se miliardy chudých lidí stále ještě neosvobodili od imperialistů a vykořišťovatelů, kterým vnucuje imperialistický režim, nyní už jen americký, na mezinárodní úrovni, objevuje lidové hnutí za vykopnutí jenkýs a za osvobození vlády svého národa aby se stala suverénním nad svým územím a vytvořila tak základ, na němž se může rozvinout autentická demokracie. Někdy toto národní hnutí za svobodu skutečně vedou dizidenčtí domorodí generálové, kteří jsou díky svému odporu vůči imperialistům mezi veřejností natolik populární, že jsou schopni převzít vládu a nařídit vyhnání USA a jejich v úvozovkách spojeneckých, to jest koloniálních vojenských sil. Nejvýraznějším příkladem z poslední doby je velmi chudý stát Niger, který je sedmý nejchudší na světě podle HDP na obyvatele s ročním příjmem 585 dolarů na osobu a šestý nejchudší na světě podle ročního příjmu v paritě kupní síly s ročním příjmem 1505 dolarů na osobu. Niger je dokonce mnohem chudší než nejchudší stát západní polokoule, kterým je Haiti. To má 1748 respektive 3306 dolarů. Niger byl donedávna ještě pod francouzskou botou, Francie nyní sama kolonií USA a první, co tam generálská revoluce udělala, bylo, že nařídila odchod všech francouzských vojsk. Nigerici z toho byli nadšeni, pochodovali a oslavovali tento rozkaz proti vykořišťovatelské zahraniční aristokracii, aby se zbavili kontroly zahraniční aristokracie nad Nigerem. A pak 15. dubna 2024 ruská televize RT News vyvěsila banner. Západoafrický národ pořádá protesty proti americké vojenské přítomnosti. Organizátoři pochválili nigerijské vládce za diverzifikaci vaze se zeměmi, včetně Ruska, které respektují suverenitu státu a informovali. Tisíce demonstrantů, včetně vládních představitelů, se v sobotu schromáždili v hlavním městě Nigeru Nimeji a požadovali stažení americké armády z této západoafrické země, která loni vyhostila francouzské vojáky. Protesty se konaly na podporu rozhodnutí nigerijské vojenské vlády z 16. března vypovědět vojenskou dohodu s Washingtonem a obvinit jej ze snahy upřítnýmej právo na výběr partnerů a typu spolupráce, které mohou pomoci v boji proti terorismu. Desetiletá dohoda o spolupráci povolovala působení přibližně tisíce amerických vojáků a civilních dodavatelů ve vnitrozemské zemi. Francouzům jsme řekli ne. Nakonec se zbalili a odešli. Dnes říkáme neamerické vojenské přítomnosti. Odejdou také, řekl podle státního listu Le Sahel, člen vojenské vlády, plukovník Ibro Amadou, davu protestujících. Od svržení prezidenta Mohameda Bazuma při převratu loni v červenci nové vedení bývalé francouzské kolonie přeskoumává spolupráci se západními partnery, které předtím angažovala svržená civilní vláda. Bývalá koloniální velmoc Francie v prosinci na příkaz vojenských vládců Nímej ukončila stahování svých jednotek s odvoláním na údajné vnitřní vněšování a selhání v boji proti islámským teroristům v oblasti Sahelu. Je zajímavé, že na kanálu RT eh, Odyssey jejich věta zněla: Stovky místních obyvatel požadují, aby američtí vojáci opustili Niger. To, co jejich video ukázalo, však vypadalo jako při nejmenším přibližně stejně velký dav jako ten, který RT předtím ukázala na úspěšném schromáždění za odchod francouzských vojsk. Zřejmě ani na to jednom schromáždění nebylo pořízeno žádné video ze vzduchu nad schromážděním, ale na těchto přízemních záběrech s obou schromáždění jsou spíše tisíce, možná desetitisíce, než stovky. Rozpad amerického impéria už není nepředstavitelný. Nejen proto, že azijské ekonomiky, včetně čínské i ruské, rostou v posledních 25 letech mnohem rychleji než americká a jakákoliv z jejich kolonií snad s výjimkou Jižní Koreje, ale i kvůli zjevné ostudnosti amerického režimu, který dodává bomby, munici a zbraně, jimiž jeho izraelská kolonie nyní etnicky čistí, nelicela vyhlazuje. Všech 2,3 milionu obyvatel gazy. To bude škoda na pověsti, která svou zjevností přečí všechna předchozí zla amerického režimu. A já už jen dodám: článek je doplněn třemi k tomuto tématu vztahujícími se videi. Ty vám bohužel ukázat nemohu, ale na druhou stranu, co vám brání si je vyhledat? No a o Spojených státech ještě jednou. Boris Messar zpracoval článek z ruského Kont VS pod titulkem Stoltenberg a NATO se úplně zbláznili. Požadují, aby Ruská federace vyřadila cirkony z arzenálu. Pamatujete si, jak Západ nazval odpálení našich hypersonických raket cirkon Putinovou karikaturou? Teď je jejich směšné karikatury dohnaly k hysterii. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg se dokonce odvážil vydat ultimátum. Řekl, že do 10. června musí Rusko stáhnout své hypersonické rakety Cirkon z provozu, jinak aliance hrozí tvrdými kroky. Podle německého denníku Handelsblatt se Spojené státy a NATO natolik soustředili na Ukrajinu, že jednoduše přehlédli okamžik, kdy Rusko provedlo kolosální přezbrojení své armády. Vtipné je, poznamenává deník, že Rusové se tím nijak netajili. Naopak ruský prezident Vladimir Putin o úspěchu přezbrojení dokonce pravidelně informoval. V zemích NATO však nejasno proč – Označili videa, která mu ukázali za karikatury a brali je všechna dohromady trestu hodně na lehkou váhu, upozorňují novináři Handelsblatu. Nyní se na to ocitlo ve skutečném průšvihu, když generální tajemník Jens Stoltenberg požaduje, aby ruské námořnictvo vyřadilo z provozu hypersonický systém Cirkon. Své požadavky vysvětlil tím, že tyto zbraně ničí základy bezpečnosti celého světa vytvořeného spojenými státy a NATO. Jinak, jak je na západě zvykem, pohrozil odvetnými opatřeními. Neupřesnil, co přesně by aliance mohla udělat. Analytici poznamenávají, že jediným krokem, ke kterému se na to odhodlá, může být soustředění námořních prostředků v blízkosti námořních hranic Ruska, nebo se může rozhodnout pro úplnou blokádu Baltského moře. V takovém případě budou lodě Aliance sestřelovat ruské rakety a ponesou za to odpovědnost trupy svých lodí. Co to znamená sestřelit je? Dokonce i Spojené státy již uznali, že jakákoliv loď to nebo pozemní cíl jsou zranitelné, dokud mají rusové své církony. Jediní lidé na světě, kteří se naučili sestřelovat cirkony, jsou Ukrajinci, kteří pravidelně hlásí sestřelování cirkonů prostředky, které mají okulkové sklenice a zejména americké systémy Patriot Sam. V rozhovoru pro News.ru experti upozornili, že taková prohlášení mohou zapůsobit pouze na neinformované publikum. Může ukrajinská protizdušná obrana takovou raketu sestřelit? Děláte si legraci. Průměrná rychlost je 9600 km za hodinu nebo 160 km za minutu. Ujazí více než 2,5 km za sekundu. Lidský rozum není schopen tak rychle reagovat. Uvedl generál poručík Ajtech Bížev, bývalý zástupce velitele vzdušných sil pro protizdušnou obranu. Kromě toho podrobněji popsal práci ukrajinské protizdušné obrany během útoku Zirkony. A důstojníkovi závěry jsou pro velkým zklamáním. Rozeberme si práci ukrajinské protizdušné obrany krok za krokem. Radar zachytil raketu, předal souřadnice rakety proti letadlovému systému Patriot. Chtěl bych poznamenat, že přenos informací probíhá ručně, protože západní Patrioty nejsou integrovány do automatizovaného systému ukrajinské protizdušné obrany. Pomiňme skutečnost, že operátor AFU nebude schopen dát dohromady dvě slova, dokud střela nedosáhne svého cíle. Předpokládejme, že informaci odvysílá, ale trvá 5 až 7 minut, než systém Patriot začne fungovat. Cirkon bude za tu dobu v Kijevě a možná ještě dál. O jak velkém odporu můžeme mluvit? Všechna prohlášení o zachycení Cirkonu jsou ze science fiction. Bíže však dodal, že teoreticky by ruský cirkon mohl být zničen komplexem typu S-400. To však bude možné pouze v podmínkách dosahu za přítomnosti souvislého radarového pole. Je tedy pochopitelné, proč je Stoltenberg tak historický. Všechna jeho masivní cvičení a vybavení NATO za biliony dolarů stroskotávají na jedné jediné překážce v podobě cirkonu. Tímto tempem však bude Velká Británie brzy požadovat, abychom vyřadili z provozu naši další raketu Kinjal. Justin Brooke, britský profesor a vedoucí výzkumní pracovník v oblasti letectví a kosmonautiky v Královském institutu pro obraná studia se domnívá, že to nejsou Iskandery, ale Kinjaly, čeho by se Britové měli obávat. Denník Telegraf uvádí, že podle profesora nemají rakety odpalované komplexem Iskander M9M720 a 9M723 dostatečný dolet, aby zasáhly britské cíle z ruského území. Ale hypersonické střely Kinjal jsou odpalovány z letadla. Maximální dolet zásahu Kinjalu je 2000 km, pokud je střela odpálena z letadla MiG-31K a více než 3000 kilometrů, pokud je odpálena s letounu TU-22M3. A obecně se Brink obává tradičních ruských raket dlouhého doletu, které mohou být odpáleny z bombardéru letícího někde v polárních oblastech nebo z ponorek v Arktidě a Atlantiku. A ještě dodal, kdysi jsme se smáli karikaturám, teď jsme smích my. A nyní se trochu blíže podíváme na Evropskou unii. Belobok SK přinesl překlad článku Alexe Bělova z portálu Fonsk RU. Ve snaze zabránit úspěchu svých euroskeptických odpůrců jsou obvinováni ze všech smrtelných hříchů. Blížící se volby do Evropského parlamentu na jejich výsledcích přímo závisí osud současného týmu evropských manažerů v čele s Uršulou von der Leyen a Charlesem Michelem. Vyvolávají mezi globalisty na obou stranách oceánu značné obavy. Již 15. dubna 2024, tedy letos, zveřejnil denník New York Times mluvčí amerických demokratů, pro něž se Trumpova výzva, aby se Amerika stala opět velkou, rovná zradě zájmů nadnárodních korporací jimž slouží. Článek s nepřehlednutelným názvem Krajině pravicové vazby na Rusko vyvolávají v Německu rostoucí znepokojení. V rámci této publikace berlínská novinářka Erika Solomon čtenářům odhalila špinavá tajemství německé strany Alternativa pro Německo, tedy AFD, a obvinila její členy z ničo menšího než ze špionáže ve prospěch Ruska. Alternativa pro Německo je v průzkumech na druhém místě. Již od prvních řádků svého pátrání paní Solomon popisuje alarmující situaci v německém parlamentu Bundestagu, jehož poslanci jsou navzdory mimořádným bezpečnostním opatřením stále v neustálém strachu, že se dostanou do sousedství v uvozovkách ruských špionů z AFD. Aby se zákonodárci dostali na tajné zasedání německého parlamentu, musí si zamknout telefony a nechat je venku. Když jsou uvnitř, nesmějí si ani dělat poznámky. Mnohým politikům však tato opatření proti špehování nyní připadají jako jakási fraška. Protože podle nich na těchto tajných schůzích sedí členové Alternativy pro Německo, krajině pravicové strany, známé pod německou zkratkou AFD, píše autorka článku. Podle Solomonové byl jen za posledních několik měsíců jeden z předních politiků AFD, jehož jméno z nějakého důvodu neuvedla, obviněn z přijímání peněz od prokremelských strategů. U jednoho z parlamentních asistentů strany, jehož jméno také nebylo uvedeno, bylo zjištěno napojení na agenta ruské rozvědky a někteří zákonodárci, jejíž jmený seznam opět nebyl uveden cestovali do Moskvy jako pozorovatelé ruských prezidentských voleb. Zdá se, že smyslem investigativní žurnalistiky a američané v ní byli kdysi velkými mistry, je zveřejnit jména, totožnost a hesla, aby se vyvolalo veřejné pobouření proti obviněným, v uvozovkách obviněným. Proč americká novinářka v celém svém dlouhém článku jmenuje pouze dvě osoby, z nichž jedna dokonce není ani členem AFD? Je to jednoduché. Účelem tohoto článku bylo očernit nikoli konkrétní osoby, ale stranu jako celek, celou politickou sílu, která si podle vlastního přiznání Solomonové nárokuje solidní třetí místo ve zmíněných volbách do Evropského parlamentu. A dále se v článku uvádí, od února 2022, kdy začala ruská invaze na Ukrajinu v plném rozsahu, se Evropa snaží odrazit vlivové operace Moskvy, jejíž cílem je oslabit jednotu a odhodlání Západu. Obavy přesahují rámec odposlechů a špionáže a zahrnují i vazby Moskvy na politické strany, zejména krajní pravici, která se ukazuje být užitečnými nástroji Kremlu. V Německu i jinde tyto obavy před červnovými volbami do Evropského parlamentu jen rostou, protože se očekává, že mnohé z těchto stran dosáhnou svých nejlepších výsledků v historii. AFD, která se staví proti dodávkám zbraní na Ukrajinu a vyzývá ke zrušení sankcí proti Rusku, se nejen uchází o to, aby se stala druhou nejsilnější německou stranou ve volbách do Evropského parlamentu a je připravena stát se vedoucí silou ve volbách ve třech východních spolkových zemích Německa letos na podzim. To dává AFD příležitost, byť nepravděpodobnou, převzít kontrolu nad vládou těchto spolkových zemí. Ano, to se uvádí v tom článku. Ve skutečnosti je z této pasáže americké novinářky naprosto jasný skutečný důvod nehorázné předvolební objednávky, na kterou Solomonová článek napsala na pokyn redakce New York Times. Nekontrolovaný a nepředvídaný růst popularity stran a hnutí, které kritizují současný rusofobní a pro Evropu krajně destruktivní kurz vedení jak samotné Evropské unie, tak většiny jejich členských zemí. Zrovna nedávno na zasedání současného Evropského parlamentu maďarský premiér Viktor Orbán, kterého evropští globalisté už dávno zařadili mezi ruské špiony, co nejpřesněji popsal podstatu současné politiky Evropské komise, proti níž národně orientované síly v Evropě bojují. Máme tu vedení Evropské unie s několika velkými projekty, které si samo zvolilo, jako je Zelený přerod, Politika udržitelného rozvoje, migrační, vojenská a sankční politika a všechny selhaly. Současné vedení EU musí odejít a my potřebujeme nové vůdce, zdůraznil maďarský premiér. Jestliže však Brusel a Washington, kteří zatím stojí, považují Maďarsko za skrojek odříznutý od bochníku, někteří dokonce volají po vyloučení Maďarů z EU, nemohou globalisté dopustit, aby politici podobní Orbánovi zvítězili v srdci Evropy, v Německu. A zde, jak se zdá, jsou všechny prostředky dobré. Z čeho je vlastně alternativa pro Německo obvinována? Podle článku v New York Times je na seznamu trestných činů členů strany vazby na Moskvu, a to jakéhokoliv druhu osobní, obchodní, politické, kulturní atd., přijímání, neprokázaných přijímání peněz od ruského vedení a údajně podvratnou činnost v Evropě. Pak spolupráce s ruskými spravodajskými službami. Solomonová píše, že Vladimír Sergienko, německý politolog s rusko-ukrajinskými kořeny, je poradcem nejmenovaného, samozřejmě opět nejmenovaného, poslance Bundestagu ze strany AFD a důstojníkem ruské rozvědky na částečný úvazek. Žádné důkazy o Sergienkově spojení s poslancem nebo hlavním ředitelstvím ruských ozbrojených sil, které sám expert aktivně popírá, samozřejmě předloženy nebyly. A tak je tu tak říkajíc jádro příběhu. S odvoláním na prohlášení německého kancléře Olafa Scholze New York Times obvinuje vedoucí představitele alternativy, že řada jejich výroků o Evropě a bezpečnostních otázkách byla velmi podobná výrokům pana Putina. Když jsem si tohle přečetl, okamžitě mě zasáhla prudká vůně ukrajinské zrady. Na Ukrajině už dávno nedokážou rozeznat podstatu toho, co kdo řekl: Myšlenky nejsou důležité, tak říkajíc, bíjí přímo do očí. Pokud to řekl Putin, tak ať to jde do háje, i kdyby smysl výroku byl, že slunce vychází na východě a zapadá na západě. Provládní kruhy v Německu organizují i hromadné občanské protesty proti opoziční AFD. Zdá se, že západní patroni kjevského režimu v poslední době příliš úzce komunikují se svými podřízenými a přebíjejí od nich podobné hereze. Nemá však smysl vše svádět na divokou ukrajinskou realitu. Kolektivní západ již v uplynulých dvou letech ukázal pravou povahu svého chápání demokracie, svobody slova a humanistických hodnot. O tomto tématu by neměly zůstat žádné iluze. A tak se bohužel nikdo nemůže divit nehorázně nacistickému a rasistickému přístupu k ruské otázce kdy se v dnešní Evropě považuje za zločinou už jen samotná myšlenka na možnost normálních vztahů s Ruskem. Nicméně nehorázná hysterie, do níž Erika Solomonová v závěru svého psaní zkouzává a dává čtenáři pocit, že nepřítel je všude a dokonce i ve vás, ve mně vyvolává spíše pozitivní než negativní emoce. Jak řekla Martina Renerová, poslankyně za Levicovou stranu a členka Výboru pro vnitřní bezpečnost Bundestágu. Problém s ruským vlivem v Německu nespočívá v tom, že existuje AfD, ale v tom, že ruské tajné služby chtějí najít spojence ve velkých stranách nebo dokonce ovládnout vládnoucí strany. Chtějí je mít všude, řekla znepokojeně poslankyně. Totiž přeloženost globalistické do ruské řeči hrůza současné vládnoucí elity v Německu a v Evropě obecně spočívá v tom, že lidí, kteří odmítají následovat vražedný kurz, jenž jim byl vnucen za oceánem prostřednictvím EU, je stále více jak mezi politiky, tak mezi běžnými občany a příští volby do Evropského parlamentu to mohou jasně ukázat. Skutečným důvodem současného špiclování v Německu je tedy snaha globalistů vyhnout se za každou cenu své drtivé porážce. Nyní si k ruce vezmeme polský denník političný a komentář Marka Galaše. Jak funguje dvojí metr? Německo dál zaplavuje Polsko svým odpadem. Německo nedávno odložilo jednání o nutnosti revoluční změny v přístupu k ekologickému chovu zvířat, průmyslu a recyklaci. Ale pouze ve své vlastní zemi. Během výstavby a provozu plynovodu Nord Stream se Německo nejen těšilo z levného plynu pro svůj průmysl, ale hodlalo se stát i centem pro přeprodej modrého paliva a dokonce začalo počítat zisky, ale začátek války na Ukrajině 24. února 2022. Zabránil Německu v realizaci jeho šťastných plánů. Po uvalení celoevropských sankcí na Rusko a teroristickém útoku na plynovod Nord Stream se plány mnoha zemí, nejen Německa, dramaticky změnily, ale bylo to právě Německo, které ovlivnilo běh událostí, jež se nyní odehrávají v Polsku. Německo požaduje, aby Polsko striktně dodržovalo požadavky EU na Evropskou zelenou dohodu, zatímco právě v Německu bylo nedávno povoleno opětné využití uhlí k udržení výroby v upadajícím průmyslovém komplexu a analýza těžby hnědého uhlí v Německu ukázala, že emise metanů jsou zde 1480 x vyšší, než se dříve uvádělo. V roce 2022 Německo vykázalo emise metanu z těžby černého uhlí ve výši přibližně 1390 tun. Studie však ukázala, že skutečné číslo by v tomto roce mohlo být 256 tisíc tun. Uvádí Clean Energy Wire. Německá těžba uhlí v roce 2022 představovala více než 40 celkových emisí tohoto skleníkového plynu. Studii emisí metanu si nechala zpracovat organizace Deutsche Umwelthilfe. Německo je největším producentem hnědého uhlí v Evropské unii. V roce 2022 se ho v zemi vytěžilo přibližně 131 milionů tun. To odpovídalo 44 celkové produkce EU, která činila 294 milionů tun. Nároky jsou však vznášeny vůči Polsku. Vždyť největším odpůrcem polského dolu Turov je právě Německo. Případ iniciovali ekologické organizace, včetně Franka Bolda a představitelé německých místních samozpráv z oblastí sousedících s nedouhelným dolem Turov. U soudu napadly rozhodnutí generálního ředitele ochrany životního prostředí ze dne 30. září 22, které se týkalo těžby hnědého uhlí v ložisku Turov a kterým bylo částečně potvrzeno rozhodnutí regionálního ředitele ochrany životního prostředí týkající se provozu dolu. Rozhodnutí napadly také ochránci životního prostředí, právě na základě jejich stížnosti ke generálnímu řediteli ochrany životního prostředí a následně k VSA. Elektrána Turov pokrývá 4 až 6 polské potřeby elektřiny. Je také dodavatelem tepla pro okolní města. V elektrárně se rovněž nachází přenosový úzel, který propojuje polskou elektrickou soustavu s elektrickými soustavami České republiky a Německa. Turov naproti tomu disponuje novým blokem o výkonu přibližně půl GW, který byl uveden do provozu teprve v roce 2021. Pod tlakem evropských lídrů a především německých politiků v únoru 2023 zemský správní soud rozhodl, že důl a s ním spojená elektrárna může volně fungovat pouze do roku 2026. To pravděpodobně znamená, že Polsko bude muset v budoucnu nakupovat uhlí a elektřinu z Německa, což jaksi není příjemné našim politikům, kteří jsou ochotni zavděčit se komukoli, jen nemyslí na dobro vlastního národa. Nikdo se nechystá hájit zájmy celého odvětví polského průmyslu. Zvláště poté, co Polsko obdrželo tranši více než 6 miliard eur z nezamrzlých fondů EU. Mimochodem, pro zaníceného zastánce ekologie v příhraničí Německu v našem regionu stojí za zmínku problém nelegálních skládek odpadu na našem území, který se již několik let nedaří řešit. Předchozí vláda v listopadu 2023 podala stížnost k Soudnímu dvoru Evropské unie na německé nelegální odpadky ležící v Polsku. Tato stížnost je stále v platnosti. Dne 26. března letošního roku se ministrině pro klima a životní prostředí Paulína Hénik Kloska odvolala na stanovený harmonogram svozu odpadků, který ji předala Christina Roleder, státní tajemnice Německého ministerstva životního prostředí. Navzdory prohlášením Polského ministerstva životního prostředí a ochrany klimatu, německá strana nadále spochybňuje sběr svého nelegálního odpadu z Polska. Nelegální ukládání německého odpadu bylo zjištěno již na sedmi místech v Polsku. Ten odpad se nachází ve městech Tuplice, Starý Javor, Sobolev, Glivice, Sarbia, Bzovo a Babin. Jen v Tuplicích se jedná o 40 tisíc tun toxického odpadu z německé zinkovny. Vytvoření smetiště z polské půdy Zbavení země energetických zdrojů a celoevropské šílenství se zelenou dohodou, zavedením sankcí na levná hnojiva z Ruska a zákazem živočišných produktů z dalekosáhlých důvodů toho chtěla naše vláda dosáhnout, když bez reptání a bez přemýšlení vyhověla všem požadavkům západních kurátorů. Zdá se, že pouze zemědělci, kteří nadále blokují ukrajinské hranice, si uvědomují, co Polsko riskuje když pokračuje v ústupcích ukrajinské ekonomice. A nebyl by takový problém s ukrajinským obilím a průjezdem kamionů, kdyby se Německo o tuto otázku nezajímalo. Jak víme, mnoho podniků a podnikatelských sfér na Ukrajině je nyní v zahraničním vlastnictví a podíl německého podnikání v zemi je velmi vážný, takže i předseda obchodního výboru Evropského parlamentu Bernd Lang, z německé SPD prohlásil, že blokády na polských hranicích jsou nezákonné a polská vláda je musí ukončit. V opačném případě by Evropská komise měla proti Polsku zavést řízení pro porušení smluv. A tak se ukazuje, že někteří mohou dělat cokoliv, ignorovat požadavky EU, udělat v cizí zemi skládku toxického odpadu, zatímco jiní souhlasí s tím, co se po nich žádá a mlčí. Zamlčení se navíc již zaplatilo. Je dobře, že pouští zemědělci i nadále vysílají naší vládě jasný vzkaz, že jejich podajní postoj vůči diktátu Západu ohledně případné pomoci Ukrajině by mohl mít katastrofální dopad na naši ekonomiku jako celek, nejen na zemědělský sektor. A pokud vláda, která se ve volbách změnila, není schopna pro polskou společnost cokoliv změnit, pak to vezmou do svých rukou sami Poláci. Co k tomu říci? Podobnost s námi čistě náhodná? A nebo ne? No jistě že ne, na kolonie se přece musí tvrdě, od toho jsou kolonie. A jejich slouhové ve vedoucích funkcích musí za svých mřských třicet stříbrných odvést patřičný výkon. A teď tu mám komentář Štěpána Chába. A to pár slov na Twitteru teď nahrazuje smlouvy. Eurokomisařka Ilva Johanssonová na Twitteru napsala, že Česká republika přijala velké množství Ukrajinců, nebudeme tedy muset platit v uvozovkách solidární příspěvky na konto migračního paktu. Napsala to těsně před mimořádnou schůzí, kterou svolalo hnutí Ano v Českém parlamentu. Téma schůze, nečekaně, migrační pakt a té páni ministra Víta Jakušana a premiéra Petra Fialy za to, že o migračním paktu a české výjimce lhali. Zpřátelené politické kruhy pracují jako promazané. Jenže jeden post na Twitteru tu chybějící díru pro českou výjimku nenahrazuje. A nenahrazuje ani vadnost migračního paktu, který pracuje s povinnou solidaritou v kvótách. Před dnešní rozpravou v Českém parlamentu bychom si měli ujasnit, že pravidla dohodnutá v migračním paktu nevyžadují povinné relokace a to ani v případě krize. To, co je požadováno, je povinná solidarita a to finanční nebo operativní. Země jako Česká republika, která již projevila solidaritu tím, že přijala velké množství Ukrajinců, bude moci být osvobozena od jakýchkoliv povinných solidárních příspěvků, napsala Johanssonová na Twitteru co z toho pro Českou republiku plyne? Naprosto nic. Nic. Nula. Slova eurokomisařky jsou pro legislativu a následné vyžadování umístění určeného množství migrantů jako cvrlíkání vrapců v ostružení. Naprosto bezvýznamná. Co není ve smlouvě, to jako by nebylo. A nějaké chlapské potřesení rukou z obyvateli České republiky přes Twitter je tuplem bezvýznamné. Vzpomeňme si, jak minister Rakošan tapetoval svůj profil dušováním, že máme českou výjimku, že ji dojednal. Co dojednal? Čistou nulu. V migračním paktu není o České republice ani slovo. Jen obecná ustanovení, která diktují a přikazují. Diktují a přikazují i povinnou solidaritu s přijímáním migrantů, respektive placením 20 000 euro za každého odmítnutého migranta ročně. Což je krásná novota, která nás údajně, skutečně jen údajně zbavuje povinnosti migranty přijímat. Protože zaplatit každý rok za každého odmítnutého migranta, na to Česká republika nemá dost kolonii, z kterých by mohla takové množství bohatství vytěžit. A to ani kdybychom obsadili Ficovo Slovensko a dosadili tam nějakou Fialovi služnou protektorátní vládu. Mimo jiné je součástí paktu i to, že když bude na migračních trasách příliš nával, nebude se moci z migrantů ani vyplatit. Prostě přijde Befel z Evropské komise, kolik si jich máme převzít. Jenže ona se nám ta otázka migračního paktu omezila jen na křik, že Rakuslán lhal o české výjimce. Přitom křičet by se mělo, že migrační pakt prošel přes Evropský parlament a v Radě Evropy se o něm bude hlasovat kvalifikovanou většinou, takže je téměř nemožné, že by neprošel. Projde, i kdyby Orbán s Ficem celé jednání dolovali z jednacího stolu po vzoru Chruščova mlácením botou diplomatické zlato. Migračně přehlcený západ střední a východní Evropu moce a přehlasuje a zavede tak do legislativy, že budeme muset povinně solidárně obohacovat své země těmi, kteří jsou už teď bezbřehým obohacením pro západ. My mluvíme o neexistující české výjimce, necháme se chlácholit eurokomisařskou na Twitteru a hledíme, jak Fiala s Rakušanem lžou. Potírají dezinformace, které, když už vůbec, tak nic neovlivňují, a dezinformují z vládních křesel celou Českou republiku, což významně ovlivní bezpečnost obyvatel v blízké i daleké budoucnosti. Protože Česká republika bude svázaná mezinárodní smlouvou, migračním paktem, nebude se moci bránit. Pokud bychom se migračnímu paktu spírali, Brusel nás usankcionuje do středověku. Sobotka s Babišem se při propuknutí migrační vlny bránit mohli. Brusel na ně neměl smluvní páky. Rakušan předal do rukou Bruselu přesně tu páku, kterou na nás Brusel potřeboval. A ten nebude váhat jí použít. Třeba ne hned za dva roky, kdy migrační pakt má začít platit. Blahosklně nám řeknou, že jsme se obětovali u přijímání Ukrajinců, ale za tři roky, za čtyři, za pět, stále bude platit ta na Twitteru pronesená výjimka. Nebude. Ona totiž neplatí už teď. Není pro ní žádný legislativní podklad. Politici lžou, strašně rádi lžou. A čím vyšší post, tím větší lži s většími dopady používají. Morální majáci Pirátského střihu z Bruselu nás dovedou tam, kde už západ je. Do stavu, kdy se člověk bez ochranky bude bát z domu. A na ochranku tady má, má málo kdo. Rakušan je katastrofou české novodobé historie. V kombinaci s premiérem Fialou pak neodčinitelnou katastrofou a nic s tím neuděláme, 108. neodstoupí. Češi budou nadále jako ovce čekat na žádné volby, protože se to od nich očekává. Přitom vláda ODS v minulosti zavedla tak milou tradici. Často padla v polovině svého mandátu. Na komentář Štěpána Chába navážeme komentářem Jindřicha Kulhavého. Je čas na radikální změnu. Události posledních dní jsou děsivé. Jestliže je možno tvrdit, že máme ukrajinskou vládu a nikdo se v ní nezabývá skutečnými problémy českých občanů, pak poslední cesty našich státních představitelů a jejich vystupování jsou toho důkazem. Prezident Petr Pavel si zaletěl do Afriky a navázal na podobně směřovanou návštěvu premiéra Fiali jen pro změnu zažil, ať si to nepřipouští, o studu v USA. Větší pozornosti se tam totiž dostalo ministrovi zahraničí v uvozovkách nepřátelského Iránu a přílet i odlet Fialy bez jakýchkoliv poct lze považovat za fiasko a také chlubit se tím, že si velitelé našich tajných služeb, které by měly být nezávislé na momentální politické vrchosti, letí stejným speciálem pro instrukce, jak naložit s volbami, opozicí, alternativou a poradit, jak podpořit rusofobii, případně zatočit se sympatizanty Vladimira Putina, je úplně mimo jakékoliv normy a zvyklosti. To však zdaleka není vše. Petr Pavel se rozhodl za každou cenu vyzbrojovat na všech frontách prohrávající Ukrajinu, přičemž o financování této akce se především mlží, než aby se říkala pravda. Miliardy za munici tečou z našich kapes více, než nám přiznávají. Žádný investigativní novinář se tím nezabývá, navíc je projednávání těchto zásadních témat prováděno v režimu utajení. A Petr místo starosti opadající ekonomiku, snižující se důchody a životní úroveň našim občanům letí z Washingtonu do Bruselu, kde opět jedná o ukrajinské problematice, aniž by řešil cokoliv, co by bylo v zájmu České republiky. Vynechme na chvíli soutěž o to, kdo z těch dvou je černější Petr, kterého nikdo nechce. Oba dva si snaží udělat co nejlepší jméno mimo naši republiku a to za každou cenu. Nesmíme zapomenout ani na ministra Rakušana, jeho lhaní o podstatě migračního paktu je přímo strašidelné a opět je s podivem, že se žádná seriózně tvářící televize nesnaží dopodrobna analyzovat a rozporovat tvrzení předsedy stan. Jen naivnímu idealistovi není jasné, o co v migračním paktu skutečně jde. Jaký dopad to může a bude mít na naši ekonomiku, bezpečnost a celou společnost. Už nyní nás dusí množství Ukrajinců, jejich přizpůsobivost je omezená a vznikají problematické třecí plochy. Složitá situace ve školství, zaplaveném mladými cizinci, stoupá kriminalita, odmítají respektovat to, co je tady doma, a samozřejmě i díky podpoře vlády a médií. Představa, že se k ním přidají Afričané a migranti z Blízkého východu, kde v uvozovkách z přátelinný Izrael masakruje Palestince, je ve skutečnosti mimo běžné chápání. Ke konfliktu Izrael versus muslimský svět se vyjadřovat nebudeme. Nicméně z pohledu současné migrace je vcelku jasné, že může dojít k další její silné vlně. A Rakušan nás svým podpisem schváleným vládou opět potopil. Chování politiků nejen ve vedení státu, ale i v řadě obcí hraničí se ztrátou rozumu a smyslu pro realitu. Bohužel i v senátních a komunálních volbách vyhrávají především parlamentní strany, stejnou tragédií jsou zelení, pokud se někam dostanou. Všude, kde se snaží měnit obce a města dle měřítek určených Green Dealem, je evidentní, kolik tuposti mezi politiky je. ohání -li se někdo emisemi CO2, elektromobilitou, potřebou zásadně omezovat provoz a projezdnost komunikací, klimatickou změnou a touhou změnit systém v zemědělství směrem k nižšímu využívání orné půdy, je manipulátorem až zločinného charakteru. Ukázkou je pražský exprimátor a pirát hřib. Veřejnoprávní i soukromníky vlastněná média se chovají jako proliberální kartel. Prioritou zůstává nenávist k Rusku, snaha velebit EU a obhajovat existenci NATO. Za vším hledejte mohutný vliv USA a korporací. Ve skutečnosti si Západ žije svůj sen, jehož podstatou je přání rozdělit Rusko a jeho nerostné bohatství, zlikvidovat ekonomicky i vojensky silného protivníka a žít na úkor jiných. Média tak manipulují svými konzumenty a jejich elitní pracovníci jsou ukázkou existence amorálních jedinců, ochotných za bakšiš ukazovat jiný svět, než v jakém ve skutečnosti žijeme. Chce to změnu. Jestliže za ekonomickými problémy vnímáme nenasytnost těch nejbohatších a tím i nejmocnějších, považujeme COVID-hysterii za obrovský podvod vykonaný bez ohledu na jeho oběti. Green Deal s emisními povolenkami začne biznis postavený na hlouposti těch, kteří to celé platí, tedy nás. Nemůžeme mlčet. A nejsme schopni se dohodnout a formou demonstrací a převratu změnit stávající tristní situaci, pak bychom měli alespoň ve volbách dát najevo svou nespokojenost. Neuděláme-li to, pak nečekejme nic dobrého. Dostane-li pěti koalice, či ano, opět mandát k rozhodování za nás? Budeme zase o kus blíž k tomu skončit na kolenou. Lidé žijí v neustálém strachu. Ten je třeba porazit jako první. A na úplný konec dnešního monitoru jsem si nechal následující. Roman Bednar napsal: Neuvěřitelná ostuda a projev brutálního cynizmu a neúcty k prolité krvi vojáků Rudé armády. Spolková vláda nepozvala ruské představitele na oficiální oslavy osvobození vězňů z nacistických koncentračních táborů, přestože ruští váleční zajatci tvořili jednu z největších skupin vězňů v těchto táborech a většinu koncentračních táborů osvobodili ruští vojáci. Berlín ani neoznámil důvod, proč tak učinil, prostě tak učinil. A samozřejmě je také jasné, proč tak učinil – nemůže uvést žádný racionální důvod, protože žádný neexistuje. Neexistuje žádná souvislost mezi nesčetnými hektolity keveruských vojáků, která byla prolita za osvobození Němců od fašismu a ruskou vojenskou operací na Ukrajině, kterou Německo odsuzuje. Jediné, co lze říci, je, že se německá vláda chová stále absurdněji. Zatímco v Německu tvrdí, že zasahuje proti lidem, kteří mají údajně blízko k nacistům, v Kijevě podporuje miliardami skutečný nacistický režim. Zatímco spolková vláda při každé příležitosti zdůrazňuje vinu Německa za druhou světovou válku a bezvýhradně podporuje Izrael v jeho genocidě vůči palestincům kvůli 6 milionům židům zavražděnými nacisty, ignoruje 27 milionů obětí, které si válka vyžádala v Sovětském svazu a dokonce odpírá pozůstalým reparace. Nyní se protiruská politika spolkové vlády, která by jistě potěšila německé vládce v letech 1933 až 1945, ujala dalšího negativního činu. Přestože v nacistických koncentračních táborech byly miliony sovětských válečných zajaců, a přestože to byli sovětští vojáci, kteří většinu koncentračních táborů osvobodili, účast ruských představitelů na vzpomínkových oslavách Mezinárodního dne osvobození vězňů z nacistických koncentračních táborů byla oficiálně odmítnuta. To vedlo v Rusku k rozhorčeným reakcím. Nutí mě to dodat, Takové chování je mimořádně odpudivé. Ovšem já na toto téma navážu tím, o čem jsem tu v předcházejících relacích mnohokrát mluvil. V sobotu jsem se zúčastnil setkání a pochodu po stopách pochodu smrti z konce druhé světové války z Tachova do Studánky. To, že se poprvé nezúčastnil žádný zástupce současného vedení Tachova, je odsouzení hodné, ale už mě to ani některak nepřekvapuje. O to více oceňuji účast starostky obce Studánka. Co mě ovšem překvapilo, a opět nemile, tohoto vzpomínkového aktu na na konci války povražděné tisíce lidí mnoha národů se nezúčastnil žádný z posluchačů Svobodného rádia. A to ani nikdo z místních či těch z nejbližšího okolí. Nepředpokládám, že všichni posluchači svobodného rádia jsou v takovém zdravotním stavu, aby vůbec nemohli chodit a tím pádem se nemohli zúčastnit, když ne celého pochodu. Tak toho 1 a kilometrů chůze od úvodního pětního schromáždění umohili k největšímu masovému hrobu na našem území. Nemám k tomu slov. Ale jen jednu otázku, která plyne z mnohokrát mnou opakovaného citátu George Santayány. Dokázal by mi to prosím někdo nějak vysvětlit? A tím pro dnešek končím. Dnes už je to opravdu vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Nasledanou.